Vidím, že se vám líbí hra Pravda nebo lež, tak proč nerovnou teď nejít dolů a vlepit tamto tlačítko like pro další nové video? Ahoj, tady Alex a já vás vítám na kanálu Samé zajímavé věci, který je součástí na kameru.cz. Zahrajeme si jednu hru, jmenuje se Pravda nebo lež a hádá se, zda je fotka nebo příběh reálný nebo falešný. A pokud uhádnete, tak si přehněte prst a na konci podle počtu přehnutých prstů zjistíte, jaký máte titul. Erotický plakát umístěný v kině, kde se Loki a Thor tak roztomile obejímají. Je to pravda, obrázek Thora a Lokiho udělal fanoušek s pomocí Photoshopu, ale nejzajímavější na tom je to, že tento obrázek skutečně byl použit na oficiálním promítání v Šangaji. Vpravo vidíte Herkulese, největšího psa na světě, který váží 127 kg. Všimněte si jeho velikosti v porovnání s koněm. Je tohle Photoshop? Ano, fotka je banálně upravená ve Photoshopu, ale pes Herkules je skutečně největší pes na světě a podle Guinnessovy knihy rekordů váží 127 kg. Fotografie skutečné sfingy v Gíze pokryté sněhem. Počkat, sní v Egyptě? A přece je tohle pravda? Je to fake. Řeknu, že tento obrázek nebyl upraven ve Photoshopu, ale tohle taky není skutečná sfinka v Gíze. Je to mini model vystavený v muzeu v Japonsku, které se specializuje právě na takové malé modely architektonických děl z celého světa. Nebudu zbytečně kecat, prostě je tohle skutečná neupravená fotografie? Ano, to, co vypadá jako nakreslený ubrousek, je ve skutečnosti skulptura Neila Dawsona a je umístěna na Novém Zélandu. Neil se specializuje právě na takové skulptury, které vypadají jako kreslené a zde jsou některé z nich. Jde o Photoshop nebo je to skutečně nesfalšovaná fotka? Fotografie je skutečná, není upravována. Tyto klády se odráží v kaluži a vytváří tedy takový neobvyklý efekt. Koukněte na šaty této modelky, že zde něco není v pořádku. Je to opravdová fotka nebo je to Photoshop? Fotka je skutečná, není upravována. Tyto šaty jsou z kolekce Victor a Ralph. Iluze se vytvořily jen proto, že je modelka vyfocená na černém pozadí. Horní polovina obrázku je více do zelená a spodní zas do červená. Je to opravdová fotka? Fotografie byla skutečně pořízena a to v Maďarsku po úniku toxického odpadu, což způsobilo zabarvení stromu a zemi kolem nich. Klasika, Heath Ledger a Jack Nicholson společně pozují v obraze Jokera. Je tato fotka nefalšovaná? Je to fake, na fotce nejsou skuteční lidé, ale miniaturní figurky, ale bylo by to epický, kdyby to byla pravda. Nejvzácnější sova na světě, Colorus nemini, žije v lesích Číny. Je to opravdová fotka? Fotka je fake, je to upravený ve Photoshopu obrázek obyčejné sovy. Tragický let Air France 447. Kamera nainstalována v letadle natáčela poslední okamžiky letu. Je tohle fake? Fotka je falešná, přestože tato fotografie kolovala v sociálních sítích s názvem Let 447, ve skutečnosti jsou to prosté záběry ze seriálu Lost a neb Ztraceni. Určitě napište do komentářů, jaký máte titul a pošlete to kámošům, schválně jaký budou mít titul oni. Pokud chcete další díl Pravda nebo lež, tak mi to ukažte lajkem a pod videem. Pokud se chcete podívat na stávající díly, klikněte sem. A pro přihlášení k odběru k tomu nejúžasnějšímu kanálu na českém internetu, klikněte sem. S váma jsem byl já Alex, loučím se a přeji vám krásný zbytek dne.